Čau, to se já tady je Dalšek, dneska jsem tady s Pamětinákem u babizny. Čau to lidi, tady je Pamětinák a dneska, už jste slyšeli od Dadouska, jsme u babizny, ale jdeme na medium mod, takže To bude... zvládnem. Já jsem se ona chtěl říct, že to nezvládneme, ale tady je první sušenka. Hele, 45 sušenek. No, Mám docela málo času. ona už jde za 20 sekund. No tak počkej, tak tady to nebude sranda možná. Tady to nebude babizna. To bude Giganotosaurus. Dobrý, tak ty začátky easy, to najdeme. Já jsem v té koupelně nahoře, já tady sbírám ty šuplíky. No jo, já už jsem Ona už jde. 5 sekund. No, tak já to Já nestíhám. jsem našel asi 4 sušenky. Já už jsem mrtvej. Ne, dobrý. Tak, v pohodě. Místo, kde se s těmi mladými schoval, ona tam nebyla. Tak Už ona... jde. Jsem hungry. Okay. Spí. A despavly se tady vedle mě 3 sušenky, tak to je dobrý. Oni se despavnují jenom nějaký. Třeba, ne, podle mě se despavnou furt, ale třeba jednou za 3 noci se despavnou. Nebo já nevím, tady to je teprve. Kamu kolik už jich máme, to je úplně mega dobrý. No, tady nic není. WTF? Amo, 5 sekund? tady. Kamu to už je 5 sekund. A jo, sekunda. Já nejsem schovaný. Taky ne. Ne. To už jsme prohráli. Ty jsi vůbec! Ne! Jdu do lednice! Jo! Ty jsi to stihnul. Lidi, už půjde spát. Ale lidi, tohle to bylo hodně těsný. Já se těším, až se kouknu na ty videa úplně. Protože u mě je tady sluchanka. Se despavnula. U mě jsou tady 4 sušenky. U mě jich je asi 8. To využiju. Kámo, to je docela easy, jako oni se tady spavnou podle mě víc ty sušenky mi přijde. Já nám ještě tady naloží, že jo? Poměň, tady v té kuchyni bylo asi to 10 sušenek. Já jim tady přes Sice už jde, ale máme... Kamo, WTF, máme 30 sušenek, 31. Já tady žeru. Hele, já jdu do stíně. Kamo, WTF, to vidíko máš 4. Hele, kamo, ona jde spát za tak dlouhou dobu. Tohle video je lepší, protože já sbírám až do té, ona když stane, tak já ještě nejsem schovaný. Já vždycky až potom jsem schovaný. Ale mohli bychom za chvilku jít k ní do pokoje. Já už jdu. Ty už jdeš? Jsou ty skříně. Jdu prohledávat hodinu. Sním to. Tak. Nic. Tady 10 sekund. Jo, já tady mám skříně, já ještě jedu. Já ne, už jsem se schoval, když bylo 10 sekund. Ty seš u ní. No, to jsem ne. Jsem neotevřel tamtu. Kámo, to jsem měl těsný. Když se to úplně tryhardí, ona dostala 2x speed potion. Beťo. Když se koukám, tak úplně 2x speed. Já se koukám. Ty vogo přímo u mě byla. Já už jdu spát. Už jdu spát. Jakže já nejsem hungry. Už nejsem hungry, no. Protože už jsme snědli... Tady je. Jsme snědli 39 sušenek, už nás 40. Come on, už za chvilku jde. No to já už se musím schovat. Tady. Ten. Kdybych já u každý sušenky říkal tady, tak video celý je tady. Já už se musím schovat. Já taky. Čau. Já už myslel, že jsme prohráli. Ne. Jsem tady venku. No, to tady už tady máme. Ona úplně tryhardí. Dáme jí hard. No. A jo, však už máme 45 sušenek. Nepřijde, že to já jsem nabral asi 23 sušenek. Ono ke konci už to bude těžší, uvidíme, jak dlouhý budeme mít. Já si nebudu mít video jako dlouhý, aspoň 18 minut, tak musíme dát ještě hard. Já za to minule sestřídal z 18 minutový na 10 minutový, to skoro bylo. Ale já se musím na to kouknout, ještě na ten první díl. Ne, já se kouknu na celou sérii potom. Vydáš to dneska, ne? Nevím.
Já jsem to měl celou stříhlý asi. No, to měl. A takže už jich máme 51. Kdyby jsem to slihl teď, já už nevím. A já jsem teďka tady a bojím se, už jde 10 sekund spát, takže slihu úplně. Já bych to nedělal. Jsem se tu šprajcnul. To možná nedělal. Dobrý, kam já jsem se tam úplně šprajcnul, ale nějak jsem vyšel. No jako možná jsem to udělal, že jo, víš co. Bab, zag. Já jdu k nám do pokoje. Tady u babizny už to není sranda. Já nevím, kam mám jít. Sakra, nejde už za 9 sekund. Tady už to vyžral, jak koukám. Já to nestíhám. Seděla se kolik sušenek? Já 2. Teď, jakoby, za tuhle dobu? Mhm. Já asi 0, já nevím, 1, já nevím. Jo, 2, ne, 1. 1 nebo 2. Tak. Na tomhle místě si minulou udělal ty prdy, takže musím taky já. Ty tam ležíš vzadu. Jsi tady v našem pokoji. Já jsem úplně sotva na jiné straně. Babizna teď usnula a tady za stromem je slůša. Kámo, já už ale fakt nevím. Jak je slůša v záchodě? Jo, to je normální. Ty žereš sluši v záchodě? Jo, sluši. Já to nestíháme, nejsi schovanej. Já taky ne. Ona jde za 5 sekund! Co tady děláš? Jsem nevěděl. Minule jsme to dokončili na 11 nocí, dneska už je 8. noc a máme 57 sušenek, už bychom to dokončili minule. Už ono už jenom 8 sušenek, víte co? No, ty věděte, že ona sem půjde ještě. No, teď ještě ne, teď. Už slyším chrápání. To je moje pod tou televizí. Ne, tady už jsem byl, ne? Jo, tady už jsem byl. Tady jsem byl už. Ono se to despavlo. Nedespavlo. V krbu. Normálně se to fakt nedespavlo. Já jdu asi, já nevím, kam mám jít. 1 sušenka. Já jsem schovaný. Jsi našel 1. Já jdu do lednice asi. Já jdu zase na to stejné místo, kde si prděla, zrovna potřebuji prdět. Tak, já nejsem schovaný. Jejda. Já nejsem schovaný a mám blbej tablet. Já jdeme z mapy. Běžme z mapy. Jste viděli dády pohled. Já jsem tam zůstal, to by mě nenašla, ale já jsem stejně tady. No, našla by tě, ona by tě viděla přes stěny, ona by měla X-ray. Kámo, tak to bylo hrozný. Kolik? A ty nemáš ani 30 robuxů. No, 23. No. Tak já šetřím, že jo, prachy. Já vůbec. Čau. Promiň, já jsem našel ani jednu. A taky na ty sušenky už vůbec nevím, kde jsou. Počkej, ale ona už půjde, ale tady ty skříně jsem ještě vůbec nikde. Ani jedna sušenka. Rád bych si dal sušenku a za chvilku podle mě budu hladovej. 58 sušenek, já už bych nebyl hladový, když jsem měl 58 sušenek. Jo, no, ale tak už stává. Dobrý, babka už šla spát, babizna. Dneska napište babos. Napište sušenka do komentářů. A dám si... Mám sušenku! Hezké. Peťa, napište do komentářů sušenka a já mám sušenku. Já už jsem se schoval. Já nemám. Ne. Tableta. Bylo těsný. Já si vždycky v editu si tam něco všimnu, co jsem si nevšiml v realitě a napíšu tam slepec. Slepec. Ona ve vaně nahoře. Oni se asi dospavnují fakt. Já tady nic není, u babičky v pokoji nic není. Já běžím pryč. Nic se schovat.
Tady je něco. Asi ne. WTF? Jsem třeba 3 noci nic nenašel. Já taky ne. To je úplně divný. No, já to jdu stihnout. Babi znade teď spát. Tak bych ještě nechodil asi seš nahoře. Nejsem hostý. Kmu WTF? Kde jsou ty všechny sušenky? No nejsou. Jestli si něco všimnu. Když na to budu koukat, tak budu naštvaný. Já nenašla zase ani jedno, už je zase 5 sekund. Tak já se jdu schovat. Tak. Kmo, jak prostě? Já nevím absolutně. Ta babička je ještě k tomu na speedu, tak v lednici já koukám, ale tam špoháš. Ta babizna úplně speedrunuje, ale prostě tady nejsou ty sušenky. Na začátku tak jsme si říkali, to je pohoda. A teď to je ale prostě sotec. Já nemůžu. Jo, teďka se despavnuje, to napsalo. Fakt? Jo. Tak já jdu prohledat všechny šuplíky. Jo, tady ty šuplíky pod televizi, že jo, a tam. Yes. Máš? Sný. No já zase nic nenašel jedinej. To je moje skříň. Tak. Ok, jedna sušenka. To je nějaký rychlý, ne? Jdu za 5 sekund. Spát. Já dotknu do pokoje. Jaká tady byla unavená. Chápe. Jaká rychle musíme. Ty jdi na tu druhou stranu. Dělej. Jsem zase tam. Máš? V šuplíkách nic není. Dělej. Jdu do našeho pokoje. Našel jsem dvě. Já žádnou. Kamo? No 2 nám chybí. Jo, ještě nemůžu vyjít, protože jsme nahoře, že jo. Takže dojídám. Kamo? Máš tam nějaký ještě? Já jdu ven. Jdu taky ven. No. Já jdu na jinou stranu, protože tam jsem byl. Co? Ale do té doby, než nerespavnula ty sušenky. No? Kde jsi schovával? Kde? Kde jsi vždycky schovával? 1 sušenka nám chybí. Kamo, jsem našel 2 už. Ona už usla. Rychle, já jdu do koupelny nahoru, tam by něco mohlo být, poslední sušenka. Já zkusím jít ještě k ní do pokoje. Prosím, v šuplíkách? Nemám. Taky ne. A nejsem ani schovaný. To taky ne, ale to mě už je jedno. No není to jedno. Když tak dáme za Robuxy, ne, nebudem plejtvat, jsem schovaný. Už máme jenom X-ray. Jo, ale ona už jde spinkat. Yes, teďka přesně to vyhráme, protože se despavnují sušenky, ne? Přesně teďka to je ten čas, kdy Pentinák nebo Dadusek to najde. A bude to Pentinák! Ty už to máš? Jo! Po 30! Lidi, kdo tohle video, to by to bylo všechno, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem. Pro tohle video by to bylo všechno. Nezapomeňte dát like, když tady bude 1 like. Ne, prostě nic tady nemusí být a příště se těšte na další video, protože bude hardcore mod Vic Pentinaku, který tady tak nadšeně skáče, protože už chce. Ty si ho došel. Tak, čus, bus, samobus.